Dobře, 20.03, případně se připojí někdo další, takže určitě začneme. Tak já vás všechny moc vítám na začátku dalšího semestru. Jsem moc ráda, že se můžeme zase všichni takhle vidět po prázdninách, po delší době, zvlášť teda s Pavlínkou a s Honzou, takže vlastně se neviděli. A já hned na začátek vlezu do prezentace, protože bych vám chtěla připomenout nějaké věci ohledně studia jako takového. Mám to, dobrý. Takže ještě jednou vítejte a půjdeme se hned podívat, jak vypadá řádné studium. Tím řádným studiem je myšleno to, že na konci semestru můžete mít graduaci, pokud situace dovolí, zatím jsme ji neměli. A můžete získat diplom za absolvování každého semestru, pokud splníte všechny podmínky studia. To je jak na vysoké škole teďko. Ale samozřejmě budeme rádi, i když se připojíte i jenom třeba distančně, nebo když se připojíte jenom tak, že tu s náma budete a budete poslouchat a zúčastníte se diskuzí. Ale co to teda znamená? Takže v první řadě vyplníme přihlášku. Pokud jste to ještě neudělali, tak najdete ji na našich webových stránkách. Máte to všichni na Messengeru nebo na mailu, někomu jsem posílala odkazy. Je potřeba zaplatit jako vždycky poplatek za semestr 300 korun. A potom si můžete stáhnout elektronické materiály, které najdete taky právě na těch webových stránkách. A podmínkou toho úspěšného řádného studia je teda 90% účast na lekcích, ale pokud byste měli problém se zúčastnit v pondělí, tak samozřejmě můžete i případně během týdne si lekci doposlechnout a dostudovat všechny věci. Stejně jako v předchozích semestrech, i teď je potřeba přečíst vždycky tu lekci, kterou vyučujeme. Nečteme ji, jenom připomínám, kdyby teď nás poslouchal třeba později nějaký nový student, že nečteme lekci jakoby dopředu, že se nepřipravujeme dopředu na lekci, ale čteme ji až poté, po vyučování. Na konci každé lekce je zase stejně jako předtím test, je ta kniha je koncipovaná stejně jako ty předchozí dvě. A součástí toho týdenního úkolu je opět naučit se verš z paměti a stejně jako předtím doplnit tyto úkoly, ty křížky do takové té naší tabulky, kterou vám nazdílím během týdne zase na naší té messengerové skupině. Pokud v ní náhodou nejste, tak se nám určitě ozvěte a dáme to do pořádku. Určitě předpokládám, každý máte messenger, aby jsme vás mohli připojit. A tyhle úkoly samozřejmě můžete doplňovat i jakoby postupně, pokud něco hned nestihnete, bude určitě spoustu času a prostoru, abyste to všechno dohnali. Takže doufám, že jste nadšení do dalšího studia. A čeká nás stejně jako předtím 13 lekcí a i nadále se ještě určitě týden, dva je možné se připojit ke studiu, takže pokud víte o někom, kdo by chtěl nebo kdo o tom přemýšlí, tak nás určitě sdílejte nebo případně pošlete někomu odkaz a určitě je možnost se připojit dál. Tak, pojďme teď na začátek jako vždycky se modlit, aby jsme dali prostor Bohu, aby připravil naše srdce a stejně jako v předchozích lekcích, vyučování, které uslyšíme tentokrát, určitě nebude žádná pro všechny nová, úplně strašná věc, ale věřím tomu, že Boží slovo je stále stejné a může budovat naše životy. A já bych chtěla, aby jsme se modlili, aby Bůh opravdu mluvil do našich srdcí, i když uslyšíme třeba verše, které známe, ale může znova je otevřít pro nás a udělat znova něco v našich životech. A obzvlášť dnešní lekce je o vizi. A možná jsme přijali nějakou vizi do života před nějakou dobou a možná tak trochu vyprchala. Nebo jsme ji někde ztratili po cestě, nebo životem se zatřásl náš život natolik, že tu vizi teď nevidíme. A já věřím tomu, že dneska Bůh chce možná tyhle touhy obnovit v našem životě. Pojďme se za to společně modlit. Pane, já ti děkuji za každého, kdo tady jako s námi je, i za lidi, kteří budou poslouchat tuto lekci. A já se modlím za to, aby si, Pane, připravil naše životy, naše srdce na to, co ty chceš dělat v dalších 13 týdnech. Modlím se za to, aby jsme se skrze tohle vyučování mohli přiblížit tobě, pane, a mohli obnovit věci ve svých životech, pane. Aby jsme znovu dokázali vidět to opravdu důležité. Modlím se za to, aby si otevřel oči našeho vnitřního člověka, aby jsme dokázali znova vidět, co je podstatného, co ty máš pro náš život, pane. Aby jsme dokázali rozpoznat tvoji vůli, dokázali poznat,
čemu ty nás povoláváš, pane. A dokázali možná znovu vstoupit do věcí, které jsi k našich životu mluvil. Modlím se za to, aby naše srdce bylo měkký a ochotný ke změně, aby naše mysl byla otevřená a naše duše aby byla ochotná k proměně, kterou můžeš přinést jenom ty, pane. Amen. Takže, jak už jsem říkala, studium Božího slova může přinést proměnu do našeho života a chtěla bych, aby jsme se nezaměřovali jenom na to, že budeme znát další věc, že naše, možná až intelekt, že se obohatí o nové věci a budeme možná znát víc veršů, ale aby jsme se dívali na každou tu lekci jako na možnost, aby Bůh proměnil náš život Božím slovem. Pojďme se na začátek připomenout ten známý verš Židům 4.12. Boží slovo je živé, mocné a ostřejší než každý dvojsečný meč. Proniká až k rozhraní duše a ducha, až do morku a kloubu, až do srdce, kde zkoumá jeho myšlenky a úmysly. A i když jsme možná dlouho věřící, tak stejně potřebujeme, aby Boží slovo přišlo do našeho života jako ten meč. Protože často se naše srdce, naše duše, naše životy zanesou věcmi, které může rozseknout jenom a jenom Boží slovo. Takže pojďme přistoupit každé věci, které budeme mluvit tímhle způsobem, jako k možnosti, kdy Bůh může tnout do živého, i když to není jednoduchý, i když to není často příjemný. Ale pojďme nechat Boha, aby opravdu něco udělal znovu v našich srdcích. A dnešní teda lekce je o rozvíjení vize. A možná s náma sedí lidi, kteří nemají vize ve svém životě a možná sedí s námi lidi, kteří zapomněli na vizi ve svém životě nebo ji někde prostě po cestě ztratili. A takže si pojďme dneska připomenout to, jakým způsobem vlastně můžeme vizi od Boha získat a proč je vlastně vize v našem životě tak důležitá pro náš osobní život, pro život církve, pro naše rodiny. A vize je dneska poměrně moderní slovo a vidíme to často. A někdy nám jako věřící může zavánět nějakým mamonem, ekonomickými výrazy, úspěšnýma firmama a může nám pro nás, nebo pro některé být třeba i takový mít takový negativní nádech trochu. Ale když se podíváme na úspěšné lidi v životě, a tím nemyslím jenom teď podnikatele, ale lidi, kteří měli úspěšný osobní život, tak vždycky měli vizi. Vize v životě člověka vždycky přinesla nějakou změnu. A možná teď vás napadnou někteří úspěšní lidé a já jsem vybrala dva. Jednoho a jeden je teďko nejoblíbenější mého manžela a druhý můj. My jsme byli v létě jsme byli v muzeu Tomáše Bati a možná jste mě slyšeli už o tom několikrát mluvit, ale musím říct, že nás velice ta návštěva ovlivnila. A fascinovalo nás to, co dokázal tenhle člověk udělat v životě. A jakou jasnou vizi před těma 100 a něco lety on měl a jak dokázal proměnit vlastně lidi a jejich životy kolem. A můžeme si samozřejmě o jejich rodině myslet, co chceme a o sporech, které nastaly a podobně. Ale pravdou zůstává, že Tomáš Baťa i jeho bratr, že byli vizionáři, byli lidi, kteří opravdu podřídili vizi celý svůj život a dokázali díky tomu ovlivnit nejenom to město, ale celou vlastně společnost kolem, celou společnost i po celém světě. A proč jsem vybrala právě tyhle dva lidi, tak Tomáš Baťa jako příklad člověka, který měl vizi pro společnost, jako člověka, který byl podnikatel, který přinášel zisk a možná měl takovou tu vizi, jakou my si představujeme, když otevřeme internetové stránky s nějakou úspěšnou firmou, vyskočili na své vize, nějaké takové hesla a podobně. A ten druhý člověk, ještě jsem ho neřekla, že, toho druhého, tak ten druhý člověk, který je oblíbený mého manžela, je Emil Zátopek. A je to člověk, který dokázal skrze vizi, kterou měl v životě, podat takové výkony, kterým se dneska pořád ještě nedokáže nic vyrovnat v určitých aspektech. A nedávno jsme viděli dokument o jeho životě, Marek se tady pouštěl právě, a on dokázal podřídit té osobní vizi, toho jsem vybrala jako představitele osobní vize v životě, a opravdu všechno. Dokázal tvrdě pracovat, dokázal tvrdě jít za svým a pak viděl vlastně ten úspěch. A zároveň dokázal být velice skromným člověkem. Možná dneska
jsou to dva takové starší, že jo, příklady, ale musím říct, že jejich obou dvou lidí, jejich charakter, jejich nasazení a to, jak žili pro tu vizi ve svém životě, je pro nás inspirací v dnešní době. A oni dělali vše, co mohli a co měli s těmi možnostmi a zdroji, které měli pro to, aby vize byla naplněna. Nebyli taky na to sami. U obou vidíme, že sice měli vizi pro svůj život, ale nenaplnili ji sami. Potřebovali lidi kolem sebe, ať už jsou to mentoři nebo tým lidí, aby ta vize se stala opravdu skutečností. Takže pokud chceme vidět naplněnou vizi v našem životě, tak nikdy na to nemůžeme být úplně sami. A myslím si, že to je jeden z bodů, kdy my křesťané právě selháváme, když jsme až moc solisté a když si myslíme, že když jsme my přijali vizi, já jsem slyšela Boha, já jsem přijala vizi, že ji taky já sama naplním bez lidí kolem sebe. A já bych hned na začátek chtěla udělat diskuzní skupinku, jestli nás může Joel hned rozdělit. Protože vidíte, že mám tady definice vize dvojtečka a nic tam není. A já jsem teďko opatrně, jak pořád šermuju rukama i před tou kamerou, tak jsem nechtěla s vámi odkliknout to, co bude dál, protože bych si tím pokazila teďko tu celou skupinku. Já bych chtěla, aby jsme teďko během 5 minut, jestli nám to nastavíš na 5 minut, mohli diskutovat o tom a říci, jestli máme nějaký nápad, jak bychom vizi mohli definovat. A teď nebudeme úplně mluvit o jakoby boží vizi nebo vizi v křesťanském životě, ale obecně o vizi. A potom, co vlastně je boží vize, tak potom posuneme dál. Tak jestli náš, jo, prosím tě, můžeš rozdělit na těch 5 minut a pak se vrátíme zpátky. Dobré, chvíličku, já jsem nepochopil, jak to funguje, ale hnedka to bude. Počkáme, to vůbec nevadí. Tak, to uděláme takhle. To uděláme takhle. A teď to uděláme takhle. Jo, aha, někdo se nám odhlásil. Dobře. Jo, Marek se odhlásil a se dostali vedle mě. Jo, dobře. A dáme tam teda... 5 minut. Dobře. Děkuju. Zdárek Párek. Nás to hodilo zpátky, jako takové se do té stejné sestavy. No, dobrý. Protože ostatní jsou ještě v tom... Jo. No ještě, že to děláš, Jeli, to už bych nedala do toho, protože víš, tak co říkáte ještě. To jako... Už je na mě vyšší dívčí tohle. No ještě to mají 30 vteřin. Jo. Když jsem seděla u Jirky a jenom jsme řešili tu techniku, tak jsem jako odklikala ty skupinky, ale u toho jsem neřešila žádný vyučování. Jo, nevím, co, jo. Jasně. No. No, už to tady. Tak, to je dobrý tým. Přesně tak. Tak. Jsme čekali, až nás to vyhodí. Takže jenom dohodnout, jak budeme dělat ty breakout roomy, jestli si dostáváme na vyhození nebo... S kačkou, no. Jo. Tak já se zpátky dostanu se do prezentace. Dobrý. Takže zkusím dostat zpátky. Teďko se to mě to odkliklo špatně. Ano, jsme výborně. Jsme tam, kde jsme byli. Tak já myslím, že u nás jsme všichni odpovídali velice dobře. Dostáváte jedničku. Jsem zblbla tím začátkem školního roku. Ale stejně bych vybrala jako od nás Martinu, měla velice takovou jako dobrou myšlenku, jednoduchou a jasnou, jestli by nám to mohla říct.
Vidět cíl ještě před začátkem a jít za tím. Mm-hmm. To se mi moc opravdu líbilo. Já se zeptám i druhé skupinky, jestli by chtěli nějakou definici s námi sdílet, jestli k něčemu došli. Jirko, došli jste, máte něco? Já tě neslyším. U nás to vede Dáša. Ne, já jsem to rozhodně nevedla, jo. Jo. Tak my jsme se trochu zarazili o takové definici, že to je ideální představa něčeho, kam máme dojít, a trochu jsme jakoby se bavili, jestli to je ideální, protože možná ideální v božích očích, ale ne častokrát v našich očích, pokud jde o boží vizi pro náš život. Určitě, já se teďko totiž dostanu, děkuju, to jsi mě i tak hezky nahrál, já se teď dostanu k tomu, že jakoby nejdřív vám ukážu definici, která jakoby běžně, když se mluví o vizi i ve světském prostředí, a pak se dostaneme k té definice boží vize. Takže první, co tady máme, je definice jakoby obecně, kde chceme být. A vybral jsem tuhle, která je definice pro osobní život. A píše se tam, vize znamená uvidět sebe sama a život takový, jaký by měl být, nikoli takový, jaký je v danou chvíli. Vize je pro člověka silným voláním, po jehož naplnění touží. A teď pojďme si říct ještě jednu takovou definici, která je spíš z toho business prostředí. A ta jsi mi tam nezobrazila. Tak já vám ji přečtu. Takže z managementu definice. Vize je to představa žádoucího budoucího cíleného stavu a má podobu jednoduchého popisu, jeho podoby a ideálního stavu, kterého chce organizace svoji strategii dosáhnout. A my se ale samozřejmě podíváme na to, jak by se mohli definovat tu boží vizi, a protože je velký rozdíl mezi tím chtít naplnit svoje plány, svoje touhy a svoje vize, i když můžou být velice dobrý. A je spoustu lidí na zemi, kteří tímhle způsobem dosáhli dobrých věcí. Ale to, co chceme v našem životě, je nejenom udělat dobré věci, ale udělat boží věci. A proto se pojďme podívat na to, jak by se mohli vlastně definovat boží vize v našem životě. Takže boží vize je Bohem daná touha nasměrování života, boží představa o tvém životě a budoucnosti, která ti dává jistotu, jaká je boží vůle pro tebe i pro lidi kolem. A je to právě tohle, co může dát tu nejlepší stabilitu v našem životě a po čem vlastně každý touží. Aby věděl, kam jde, k čemu směřuje a jaká je boží vůle pro jeho život. Ale aby jsme došli věcí, které Bůh naplánoval, tak to něco stojí. A ne každý je vlastně ochotný platit tu cenu za naplnění boží vize v jeho životě, v jeho církvi, v jeho rodině. A ta cena je hodně vysoká a je to plná oddanost Kristu. Je to plná oddanost tomu, co Bůh po nás chce. Pojďme se podívat na nějaké příklady z Bible a určitě k tomu se zase vrátíme pak ještě v diskuzi na konci. Já jsem vybrala jenom několik, takových zmíním ty příklady, protože o nich budete určitě si víc číst potom v té naší učebnici na příští týden, tam o nich budete mít toho ještě víc, ne, o každý nemyslím aspoň jedna stránka. Takže pojďme si teďko zmínit tři takové lidi ve Starém a v Novém zákoně, na kterých můžeme vidět, jak opravdu vize, to, že přijali opravdu boží vizi, že slyšeli Boha mluvit, že opravdu věděli, že je to Bůh, jak to změnilo naprosto zásadně jejich život. A někdy pak si ale můžeme říkat, jo, tak já možná neudělám tak velké věci, já možná nezměním celý národ. Ale stejným způsobem Bůh chce mluvit i k nám do našich osobních situací, možná do našich malých jednotek, možná menších církví, ale stejně chce dělat takové zásadní změny v našem životě, jako to vidíme v životech těch lidí, o kterých budeme mluvit. Takže opravdu úspěšní lidé z Bible dostali vizi, která je provázela životem. Vize vedla jejich kroky a pomáhala jim dělat důležitá životní rozhodnutí. Pojďme se teda podívat. Takže první, koho bych chtěla zmínit, je Abraham. A Abraham byl člověk, který neměl děti, byl už starý a přirozeně nebyla žádná naděje. Ale v takové bezvýchodné situaci k němu Bůh mluvil, ukázal mu nebe a řekl mu, že tolik bude jeho potomků, než nedokáže ani spočítat. A když se podíváme na Abrahama, tak často je zmiňovaný právě ve chvíli, kdy čteme o víře. A proto mám tady připojený ten verš Židům 11.1, kde se říká, že víra
je podstata věcí, v něž doufáme, a důkaz skutečnosti, kterou nevidíme. A víra velice úzce souvisí s vizí, protože vize je něco, co nevidíme. Ve chvíli, kdy přijmeme vizi od Boha, my potřebujeme říct ano, já ti věřím, že ty naplníš tyhle věci v mém životě, stejně jako Abraham. Může se stát, že k nám bude Bůh mluvit o takových věcech, které jsou přirozeně pro nás nepředstavitelné. Možná jste slyšeli příklady lidí, kteří teď kážou, slouží Bohu, a když byli malí, tak nedokázali pořádně mluvit, nedokázali vystupovat, nedokázali být před lidmi, ale nakonec Bůh je povolal k tomu, aby prostě stáli a mluvili a sloužili právě jemu. Dalším příkladem je Izáš. Izáš, o něm bychom mohli říct spoustu věcí, ale já vyberu situaci, která se píše v Izášově 6. kapitole, kde on dostal vizi od Boha ohledně obnovy spravedlnosti v jeho národě. A to je opravdu silné místo v Božím slově a já si dovolím teď vyloženě citovat tu naši učebnici, aby možná jako taková ochutnávka, abyste opravdu měli chuť si to přečíst celé. Tak čtu tady na straně 12. O svém vidění od Boha Izajáš podává zprávu. V tom nepřilétl jeden z těch serafů a v ruce měl žhavý uhel, který vzal kleštěmi z oltáře. Dotkl se mých úst a hle. A řekl, hle, tento uhel se dotkl tvý rtů. Tvá vina je odvrácena a tvůj hřích je usmířen. A Izajáš žil v době, kdy byl hřích rozšířený v jeho národě a on právě přijal vizi od Boha, aby ohledně obnovy spravedlnosti v jeho národě. Něco se opravdu muselo stát a Bůh viděl jeho srdce a viděl jeho touhy. A kombinace vidět potřebu zasáhnout hříšnou společnost a přijmout mocnou vizi od Boha zapříčinila Izášovu odpověď na Boží volání. A jsou to velice známé verše, které často zpíváme i ve chvále z Izáše 6.8, kde se píše, a Pán říká, koho pošlu a kdo nám půjde. A Izáš na tohle volání odpovídá, zde jsem, pošli mě. A často Bůh může mluvit právě tímto způsobem, že nám ukazuje potřebu, že nám ukazuje, co on chce a my jediné, co v tu chvíli můžeme udělat, je říct, ano, Pane, tady jsem, mě si použij a mě si vybav pro to, co ty chceš dělat skrze můj život, skrze mojí církev, skrze lidi kolem sebe, které mám. A třetím příkladem je můj oblíbený a to je Pavel. A na ně možná z těch tří lidí nejvíc můžeme vidět, jak Bůh opravdu někomu díky přijaté vizi, někomu radikálně obrátí život z hůru nohama. Víme, že Pavel byl vzdělaný člověk, který z začátku vystupoval proti křesťanům a myslel si, že dělá tu nejlepší věc pro Boha. Myslel si, že dělá to, co Bůh opravdu chce po jeho životě a že naplňuje právě Boží plán ve svém životě tím, že pronásledoval křesťany. A to, co Bůh udělal, když Bůh k němu mluvil a dal mu vizi, tak musel udělat něco hodně zásadního. Schodil z koně a ukázal mu, že on je opravdu Ježíš, že on je Kristus. A od té doby Pavel změnil naprosto svůj život a podřídil všechno ve svém životě té vizi, kterou v tu chvíli přijal. A tahle vize nejenom, že změní náš osobní náhled na věci, že změní to, jak přemýšlíme, že změní možná naši rodinu, ale u Pavla šlo o daleko víc. Změnila jeho společenské postavení a změnila jeho život naprosto osobně. On byl člověk, který se pohyboval, byl vzdělaný člověk, který se pohyboval v židovském národě a tím, že začal vyznávat Krista, tak obětoval své postavení a byl ochotný obětovat celý svůj život. A u něho právě máme verš připojený v 2. Korinským 5.17, kde právě na něm můžeme vidět, jak obrovská změna to byla. Proto je-li kdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pomiluj, hle, je tu všechno nové. A právě díky vizi, kterou přijal, můžeme vidět, jak všechno nové začalo v jeho životě. Jak nový život, nové nasměrování změnilo spoustu a spoustu lidí kolem něj. Takže Boží vize ve tvém životě. Teď si říkáš, no to je jako dobrý, spoustu, mluvíme o velikánech v Biblii, možná známe lidi kolem nás,
kteří slouží Bohu a vidíme, že mají vizi ve svém životě, ale co já můžu dělat pro to, abych měl taky boží vizi ve svém životě. Možná se nemusíme cítit jako někdo, kdo půjde a bude kázat, jako někdo, kdo si bude někde stoupat na podium. Nemusíme se cítit jako někdo, kdo bude dělat tak radikální změny, jako udělal apoštol Pavel. Ale i tak potřebujeme každý z nás pro svůj život přijmout vizi. Ať už je to pro náš osobní život, pro naši rodinu nebo pro naši církev, pro službu, cokoliv chceme dělat. A existují vlastně jenom dvě cesty, jak můžeme tu boží vizi přijmout. Jak můžeme opravdu vědět, že to nejsou jenom naše plány, že to nejsou naše nějaké možná i ambice, že to nejsou nějaké dobré touhy jenom v našem srdci, které chceme naplnit, ale že opravdu to, co chceme dělat, nám opravdu řekl Bůh. Jak můžeme poznat, že Abraham, Pavel nebo Izajáš, že opravdu slyšeli Boha? Samozřejmě máme to v Bibli napsané, ale to, co na nich vidíme, že ve chvíli, kdy se setkali s Bohem, to bylo kvůli tomu, že s ním měli vztah. Oni s ním mluvili, oni ho hledali a oni ho nechali, aby mluvil do jejich života. Takže to, co chci zdůraznit, je, že přijmout boží vizi pro náš život můžeme pouze skrze modlitbu a půst. Nepřijde to jen tak. Nepřijde to jen tak, že někdo nám něco řekne a tak řekneme, ano, já jdu s tebou, anebo to se mi líbí, to bude vize pro můj život. Ale my potřebujeme opravdu přijít k Bohu, modlit se a postit se, aby Bůh mluvil do našeho života, aby jsme věděli opravdu, co chce po našem životě. A chtěla bych vám přečíst teďko verš Efeským, tam mám chybu, 1.17. A to věřím tomu, že je touha každého z nás a je vlastně motem celé dnešní lekce a i bude hlavním veršem, který si budete učit jako z paměti na příští týden. Efeským 1.17. Kéž vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, dá ducha moudrosti a zjevení, abyste ho znali. Kéž osvítí váš vnitřní zrak, abyste viděli, k jaké naději vás povolal, jak slavné je bohatství jeho dědictví mezi svatými a jak nepřekonatelně veliká je moc, jímž mohutným vlivem působí vůči nám věřícím. A toto je opravdu touhou mého života, abych znala Boha, abych měla ducha moudrosti a zjevení a abych opravdu šla v tom, co Bůh pro nás, jako pro rodinu, pro nás jako jednotlivce, pro mě a Marka, pro naše děti, to, v čem opravdu chce, aby jsme stáli, aby jsme v tom šli. Proč vlastně potřebujeme mít boží vizi? Já na chvilku vyskočím z té prezentace. Možná si můžeme říkat, je to vlastně tak důležitý pro náš život, co mi to vlastně dá. Já můžu pracovat, můžu dělat dobré věci, ale potřebuji opravdu každý z nás nějakou vizi pro svůj život. Ale ráda bych vám teď zmínila několik bodů, proč je vize pro nás tak důležitá. Vize od Boha nám poskytne směr v rozhodování. Zúží to vlastně možnosti a posílí to naše rozhodnutí. Pokud víme, kam směřujeme a kam chceme dojít, tak ve chvíli, kdy se potřebujeme rozhodnout, tak to bude měřítkem toho, jaké rozhodnutí udělat. Bude to měřítkem toho, co chceme v našem životě mít a co ne. Vize od Boha tě udrží v božím plánu. Pokud opravdu cítíš, že jsi povolaný a víš, co máš dělat a víš, kam směřuješ, tak ti to pomůže udržet se v božím plánu. Je to těžký pro každého z nás jít po té úzké cestě. Je to těžký pro každého z nás držet se jasně toho, co Bůh pro nás chce. Ale pokud víš, jaká je tvoje vize, tak ti to pomůže držet se téhle úzké cesty ještě víc. Vize od Boha nám pomáhá udělat nutné změny v našem životě. Pokud vidím, že můj život je někde a že je těžké naplňovat boží vizi a je těžké jít po té cestě, kterou chci, tak nám tahle touha z toho nesejí, tahle touha opravdu naplnit to, co Bůh má, nám pomůže, aby jsme změnili možná naše metody, aby jsme změnili naše zvyklosti nebo aby jsme změnili to, do kam jsme došli a vlastně jsme tam dojít ani nechtěli. Boží vize nás taky pozbuzuje k zodpovědnosti. K tomu, že prostě nenecháme svůj život jen tak plynout, že nenecháme svůj život jen tak proudit mezi prsty. Možná k zodpovědnosti takové větší svatosti ve svém životě. Vede nás zodpovědnosti v tom, že víme, že náš život má dopad na druhé lidi a že jednou budeme taky stát před Bohem a zpovídat se z toho,
jak jsme tu jeho vizi opravdu uchopili a jsme šli v tom, do čeho nás povolal. Na druhou stranu boží vize nám taky dává velký pocit ujištění, protože víme, kdo jsme, víme, kam směřujeme a víme, čeho chceme dosáhnout. A věřím, že to je jedna z velkých věcí v životě každého člověka, ať je nebo není věřící. Pokud nemá tenhle pocit ujištění a pocit té identity, tak je ztracený. A vidíme to na spoustě lidí, kteří možná jsou na okraji společnosti, že základním problémem je jejich identita. Ať už je to z rodiny nebo z čehokoliv jiného. Takže to, že víš, jaká je Boží vize a kdo jsi v Kristu a kam směřuješ, ti dává ujištění. Boží vize ti taky poskytne nástroj k tomu, aby si změřil tvůj pokrok v životě. Když víš, jaká je vize, tak poznáš, že si k ní jdeš nebo se od ní vlastně vzdaluješ. Pojďme zpátky do prezentace, já se tam zase překliknu. Tak, teď se mi to kouslo. Tak, co vlastně potřebuju, aby jsme viděli naplněnou vizi ve svém životě? Jsou tři základní věci, které potřebuješ k tomu, aby si vytrval. Teda, abys viděl vize naplněnou, a je to vytrvalost. Někdy ta vize nebude naplněná hned. A vidíme to jak v Biblii, tak v osobních životech lidí, ať už vidíme světské lidi, kteří byli úspěšní, anebo křesťanské lidi, kteří považujeme za naše příklady, nebo za lidi, kteří jsou úspěšní v tom, co dělají. První věc je teda vytrvalost. Druhá věc je úplná vydanost Bohu. Aby si slyšel jeho hlas, aby si mohl získat to, co potřebuješ pro naplnění vize, musí být vydaný Bohu. A třetí věc, a to je odvaha. Mnohdy je to možná ta třetí věc, je mnohdy to nejhorší pro nás. Protože my chceme zůstat ve svém pohodlí, chceme zůstat sedět na svých křeslech a možná se bojíme vystrčit naše ruce z naší krabice a víc naší zóny pohodlnosti. Na jedné církevní budově byl takový nápis. Vize bez práce je pouhým snem, ale práce bez vize je jen dřinou. Vize a práce jsou nadějí pro svět. Naplnění vize není vůbec jednoduchým úkolem a ve většině případů, jak už jsem zmiňovala, na to nemůžeš být sám. Naplnění vize potřebuje být zasazen do širšího rámce. Měla jsem, nebo mám pořád jednu známou, která přijala úžasné povolání. A to bylo sloužit lidem na Blízkém východě. A ona se začala učit ty jazyky, ona opravdu je vidět, že jí srdce hoří pro tyhle lidi, aby třeba to nebyla nikdy schopná. Ale protože ona se nespojila s nikým, nevytvořila se žádný tým, neměla žádné spolupracovníky a možná nejela s žádnou misí konkrétní na Blízký východ, tak to zůstalo pouze u touhy v jejím srdci. Protože se nebyla ochotná možná podat, nebyla ochotná pustit další lidi možná do své vize, do svého života. Takže potřebuješ tým lidí kolem sebe. Potřebuješ spolupracovníky a potřebuješ supervizory. Potřebuješ někoho, kdo ti může poradit, kdo s tebou v tom bude stát a na koho se vždycky můžeš obrátit. A to bylo vlastně to poslední, co jsem chtěla zmínit. A teď budeme mít zase diskuzi. A já jsem tady dala tři takové otázky. Jsem úplně přesně nevěděla, kdo se přihlásí a kdo ne. Takže můžete si vybrat. A pokud to budete nějak super rychlý, jak můžete třeba na všechny tři odpovědět, to je jakoby jedno. První je, aby jsme si řekli, jakou máme zkušenost právě s tím, jak přijmout vizi ve svém životě. Možná se můžeme sdílet o tom, jak k nám Bůh mluvil, anebo poradit možná někomu, kdo ještě tuhle zkušenost nemá. Potom druhá otázka je, jak nasměřování, nebo ta vize v našem životě, právě ovlivnila tvoje rozhodování, jak jsme o tom mluvili. Myslím, že to je velice důležitý bod. Ta vize, která může poskytnout nám směr v tom, jak se rozhodnout. Pokud jsi zažil to, že máš vize ve svém životě nějak ovlivnilo prakticky tvůj život právě při rozhodování, tak určitě se neboj o tom mluvit. A třetí bod, takový možná neutrálnější, je pojďme diskutovat o nějakém biblickém příkladu člověka, možná o nějakém i jiném, než jsem zmiňovala, který přijal právě Boží vizi. A co vidíte jako nejdůležitější v jeho životě? Proč to byl právě on, kdo tu vizi přijal a možná kdo tu vizi naplnil? Tak poprosím, jestli by nás mohl Joel rozdělit na 15 minut a pak se zase vrátíme zpátky.
jsme teda všichni zpátky. A doufám, že jste se měli stejně dobře jako my v té naší skupině. Já všem ještě jednou moc děkuju za to, co sdíleli s námi. A já bych možná řekla nějaký příklad a možná použiju stejný jako ve skupince. A to je můj manžel. Pojď se ukázat. A jako on teda my jsme se bavili o tom, že Marek se tak trochu do vize jako přiženil, ale na něm můžete vidět, jak jako vize dokáže úplně změnit plány člověka, protože teď jsem to znala na konci, než jsme se vrátili tady do hlavní místnosti, říkala, že Marek měl představu, že bude na vesnici v domě, úplně v takovém zakromě říši, v takovém domečku na vesnici, kde skoro nikdo nežije, a tam bude ve své dílně v klidu a pak potkal mě a přiženil se do Brna. A my jsme říkali, že vlastně většinou to bývá obráceně, ale Marek pro z velké lásky a z velké vize opustil maminku, dům, církev, práci, svoje prostě okruh, kde se pohyboval a přiženil se prostě do Brna. A v té době Jirka říkal, že třeba se to jednou jakoby otočí a my se zase vrátíme. A já jsem se tehdy velice jako z plna hrdla smála. A uplynulo 15 let a stalo se tak, že jsme zpátky vlastně jako tady ve sboru. Ale teď, když jsme právě o tom jako jsme si o tom povídali, tak mě to vlastně došlo, že jsem nemusela ani tak daleko jít hledat ty velké příklady, jako je apoštol Pavel, že vlastně u Marka to bylo úplně stejný, že to, že vstoupil do té vize, tak ta vize mu naprosto změnila prostě život a jeho představy o tom, jak bude vlastně žít. A z toho, jak nechtěl být nikdy vidět, tak najednou jsme tady hostovali mezinárodní týmy studentů a Marek v obleku tygra na pódiu pro x dětí a podobně tam se mnou jako vyváděl, takže jemu vlastně ta vize taky tímhle způsobem naprosto ovlivnila prostě život a změnila ho radikálně a já jsem za to Bohu moc vděčná. A my jsme se tak jako v té naší skupince zájemně pozbuzovali v tom, aby jsme vydrželi v té vizi, kterou Bůh nám dal, protože to pak přináší opravdu tu změnu do našeho života. Bavili jsme se o tom, jak vlastně to právě to naše rozhodování, ta vize, kterou od Boha máme v našem životě, ovlivnila. A každý z nás jsme měli nějaké moc pěkné svědectví, takže moc děkuju. A zeptám se teda další, když teda Jirka říkala, že tu skupinku vede tu druhou, jestli jakoby, o čem diskutovali přibližně, jestli mají nějaký pěkný z toho výstup. My jsme tam měli takové dvě polohy, já jsem mluvila o konkrétním povolání nebo vizi, kterou mám, která zaostřuje a mění můj život. A pak tam vlastně jakoby Pavlinka přinesla ten pohled jakoby člověka, který jakoby furt se nějak snaží a žádnou nemá. A Jirka tomu dala takovou hezkou jakože korunku, že to spojil a že říkal, že někdy zbytečně se snažíme najít nějakou nadpřirozenou obrovskou vizi, jako jo, ale že to tak třeba vůbec nemusí vůbec být, že můžeme úplně přirozeně jakoby fungovat a být součástí vize někoho jiného a že to, že podpoříme vizi někoho jiného, když my sami nejsme vizionáři, že je stejně tak důležité, jako když tu vizi máme, jo. Takže jsme uklidnili Pavlinku, že to dělá dobře, že i když nemá vůbec žádnou vizi, takže prostě je úžasná v tom, jak pozbuzuje a pomáhá a vlastně naplňuje a pomáhá naplnit vizi někoho vedle ní. Jako. Mm-hmm. Nevím, jestli jsem řekla všechno. Že jsi řekla, že se nechce stěhovat, Pavlinka řekla, že se nechce stěhovat do... Jo, to se mě líbilo. No. Jako jedinou vizi, kterou má jasnou, jakože zůstane na tom místě, kde je, protože věří, že je to boží povolání pro ní být v Jindřichově Hradci, jo. Což si myslím, že je taky důležitý, když člověk ví, kde je jeho místo a nenechá se tak nějak jakože vláče tam a zpět. No děkuji moc, já jsem právě určitě taky chtěla ještě zmínit to, co říká, že někdy si myslíme, že ty vize musí být nějaký obrovský věci, ale často ty vize, které Bůh mluví do našeho života, můžou být i v malým, ale jsou stejně důležitý a přináší nám stejné ujištění, jako ty velké vize, které můžeme vidět buď to na nějakých lidech kolem nebo na lidech Bibli. No. Jo, a ještě jednu věc, co říkal Martin, to už byl vlastně v závěru skupince, on to potom nedořekl, ale myslím, že jsem pochopila, že chtěl říct, že je hrozně důležitý, když jakoby sloužíme svýma přirozenýma obdarováníma, což si myslím, že nemusí být žádný veliký zjevení, ale to, v čem nám Pán Bůh požehnal talenty, tak jednoduše to máme používat a máme se to možná snažit vést k dokonalosti. Dobře, moc děkuju.
A já bych ještě poprosila Joela, aby nás, jestli už teda Jirka se tak nadechoval, nechtěl jsi ještě něco říct, Jirko? No, chtěl jsem, ale opak už jsem to, že to neřeknu. Dobře, tak jo. Ne, jenom, že jsme chtěli Pavlince rozmlouvat tu představu o tom nestěhování, ale že asi to nemá smysl. Dobře. Já bych ráda, kdyby jsme se ještě na závěr za sebe modlili, ale tentokrát v těch malých skupinkách, aby jsme opravdu se mohli modlit konkrétně za ty lidi, jsme tam po čtyřech, po třech, po čtyřech. Takže poprosím Joela, jestli by nás naposledy... Možná jenom povím, Joeli, když to rozděluješ, tam je možnost jako dát, že automaticky to ty lidi hodí do té skupiny, že si nemusí ohlásit v tom nastavení breakout roomu. Jo, jo, možnost tom, no. Toho automatu. Jo. Se dělá, že tam třeba Honza spolu, asi myslím, že nebyl. Aha, dobře, tak já to tam dám automaticky teda. Tak já poprosím na 3 minuty, jestli bys nás rozdělil, aby jsme se pomodlili a pak se ještě vrátíme a rozloučíme se. Děkuju, že jste to vydrželi až do konce a neusnuli jste. A uvidíme se teda příště, budeme mluvit o cílech v našich životech. Tu lekci budu mít opět já, jmenuje se Kristocentrické cíle. A myslím si, že ta lekce dobře naváže právě o tom dnešním povídání o vizi. A budeme se teda těšit opět v pondělí ve 20 hodin. A připomenu, že kdo jste ještě nedali přihlášku, nezaplatili poplatek a nestáhli si učebnici, takže to můžete udělat během toho z toho týdne. Tak moc děkuji a mějte se krásně.